Mladoboleslavská plesová sezóna je v plném proudu. Tentokrát se v Domě kultury konal ples Klaudiánovy nemocnice a integrovaného záchranného systému. My jsme se, když se už před mnoha lety rozhodli dělat ples, proto abychom dali dohromady kolektiv našich zdravotníků, dali dohromady kolektiv společně s policií, společně s hasiči, prostě s těmi, kteří pomáhají zachraňovat životy a lidské zdraví. Takže chceme touhle formou poděkovat všem, chceme, aby se viděli, aby se znali, aby se zblížili, aby prostě ta spolupráce fungovala ve prospěch pacientů, ve prospěch všech nás, kteří tady bydlíme. Vážím si toho, že se tady daří stále organizovat ples, který je určený nejenom zdravotníkům, ale i policistům, hasičům, všem, kteří se podílejí na IZS, tedy integrovaném záchranném systému. A to poděkování jim všem je i po tom náročném roce nepochybně na místě. Tak ještě jednou díky za hezkou akci a díky všem, kteří takhle pomáhají. Hvězdou nabitého celovečerního programu byl zpěvák Kamil Střihavka. Za těch bezmála 40 let, co se věnuju živýmu hraní, jsem Boleslav navštívil mockrát. A samozřejmě, že nejenom v České republice, ale téměř po celé Evropě a dneska už i po celém světě, všichni ví, odkud pochází Škodovky. Takže asi tak. Mladoboleslavská plesová sezóna zdaleka nekončí. Plesy v Domě kultury pokračují 25. února staročeským bálem. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.